dávala asi 5 000. No a teď to dali normálně za radu. No. To bylo asi 3 měsíce potom, co se právě narodil ten první. To bylo takhle blbě. Ale stejně si za to platí ty 400 nebo nějak tak. To se platí ty spalničky, když chceš tu lepší, jakoby tu vakcínu. To je potom na roce a půl, tu dám, tu Honzi taky měl. Taková ta šetrnější, jak říkám. To platí nějak tak necelý 5 kg. To jsou spalničky, zarděnky a příušnice. A to je nějaká lepší, jako jo? To je taková, že to lidi ty děti snášejí. Aha, a za to se teda platí? A to jsou 3 dávky nebo 2? Jenom jedna. Jenom jedna dávka? Stojí to asi 500? Tak nějak 460. Jo. Tak tu dám, že on řekl měl taky. Все, ты нам повесь. Все, Kapi, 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 kapi. Co tam dělají ty děti? Blbnou, viď? Blbnou tam. Žije. Joj. Nožičky, jadýrka dobrý. Taky no, tak teďka jdem na 4 měsíce, jak doufám, že taky jsou dobrý. No, určitě. Kamarád se řekl v nemocnici dobrý, po 6. neděli se řekl špatný, okamžitě jí dali korzet, ty kšíry jí dali. Až takhle jo. No, to dávají prej teďka normálně prej. Oni prej říkají ty 2 klíny navíc. No a oni si dávají korzet. No, jak kšíry, to jsou jak od kočárku kšíry. Nohy zavázat, kyčle, aby to mělo by rozsáhnout jako žába. Jasně. A to. No a že jí řekli jako by dobrý a potom nějak špatný. To jedno jadýrko.